Takže jo, čo lidi, vítám vás dnešní opečka ze hry X and Fidget. Takže jsem mu postavit Sivun, na kterou jsem přišel jen tak. Měl jsem mail na svém mailu prostě. A jinak už k nám přistoupili admany a tak. Oj, admany. Můžete pozdravit. Už udělá, nebo tady podzemí zkusíme zdolat podruhé, protože poprvé bylo, je tam skřítkou v člun jako boss a zbylo mu necelých 300 000. A musel jsem mi jmenovat na důstojníky, protože to chtěl a já jsem si je dal, abych měl jistotu, že mě nevykopnou. Tak, jinak už jsem, já věděl, že jsem zapomněla jednu postavu, tak já to pauznu a pak budu zpět. Tak, už jsem ho přihlásil. Ano, jde. Podzemí jsme zkusili, v aréně jsme nebyli, jinak už se nám zvýšilo, to už vlastně sedíte, že se nám zvýšily bonusy vždycky o každém podzemí o 2%. Nemůžu dál. Tak, přesouváme se na postavu. Pan Paul, kterou mám už déle, tu jsem měl vlastně jako první, co jsem měl já jako postavu. Jo, dobrý. Takže jsem se k ní jakoby vrátil, dejme tomu. Admanium Var, ne, lukostřelec. 90. než by brečela, kdyby viděli, že stejno že stojí na mrakodrapu a chce skočit. Jestli patříš k těm 10, kteří by si vzali popcorn a řvali salto, tak si to hledej do popisu. Jo, jsem cool. Má epic, dobrý, na 3 hlavní staty. No, ale nebudu mu do toho radši rýpat, protože výbavu má. No. Nic moc, ale to nevadí. Tady nemáme ještě podzemí, takže mám co dohánět. Šermenek. Tak toho dáme. Ano. Tak, já se trochu vylepším. Tak, jdeme na postavu Jan Spilka, která je též na serveru S3. A zkusím, mě už dneska vyprší Raptor, tak si to koupím. Na Piráta Petpo Slavíka. Tady jsme nedali. Drakův pomocník. To bychom mohli dát. Tak nevadí, jdeme na MT2PM. Na MT2PM, jen se kouknu kolik, na MT2PM. Co máme zde? Zde máme 3 houbičky, ale na nejvíc podzemí zkusíme jednou za houbičku, protože se snažím šetřit, to jsem si chtěl vlastně koupit. Jednu hodíme sem. Nic moc. Tady to je ta silnější, tak zkusíme jednou za tohle. Ano. Škoda! A zkusíme ještě jednou. Ne! Tak teď už ho nedáme. Ale je znám, že jsme silnější. Ano, zkusíme ještě někoho jiného, jedovatýho věta. No ale to nepřipadá úplně, že bychom se dali na tohle. Tak. V aréně jsme nebyli. A za A já jí ten kritik nevrátím, no to je na hovno. Tak jdeme na pumpise, zde zkusíme arénu, nemáme tu sice ani jednu houbu. Paráda. Myslím, že další víkend bude
Bčkový. Já ji zkusím napsat do PMK. To je jak ono se, že se dá psát, jo. Renata 290 a nebude vadit, ne, počkat. Neznamená to, že se nebudu moc vrátit, že? Budu si to dám, zkusíme. No tak ty jsme se moc neukázali, no. To jsme jeli včera obchod. Nic. Nic. Tak jdeme na Honzu Spelku, kterou mám dopočený na toto LPčko. Tak zkusíme oboru, bychom mohli dát. No, 76. Kdyby nějaký kritik, ano. A je, nice. Aspoň jedno podzemí, že jsme zase sundali. To je možná brát, teď tam máme vykradače hrobů, Rozosaurus zelený. Zkusím, jestli bychom nedostali houbičku do konce LPčka, třeba zde. A jdeme na Flingmoga, tady je též v kravaťáci a máme též 3 houbičky. Zkusíme. To bychom měli dát, ano, 76 jsme opět sundali. Tak jo, zde jsem si chtěl koupit tento look. Tam ten jsem prodal, protože tento byl lepší, tento je sice taky, ale je slabší. Tak a zkusíme s ním podzemí, piráta. No tak teď. Tak to necháme, ať trochu natáhneme to na péčko. A když nám takhle dá po každý kritik, tak asi nemáme moc velkou šanci, no. Nice. No, to jsou 2 kritiky, jeden zapade, druhý za jednou ještě zkusíme kliknout čaroobchod. Co potřebujeme? Výdrž. Že aspoň něco. To je vše. Tak, zkusím ho ještě jednou. Škoda. Necelých 240 000 bylo. Jak pokud si myslíte, že nebudu moc se přihlásit s Flingmogem do podzemí, aby jsme mohli zdolat 6,5 oceánu, tak to se nebojte. Budu se moc přihlásit kolem 8 jsem s ním totiž přišel. Aha, Admany ten už to není. Lolec 5. 10 z 10. No, jo, má to dobrý na svůj level. Já už jsem se chtěl zarazit, že nějaký malý... já mu poradím. Zkus. Tak, třeba jsem poštěstí. A nyní jdeme na náš nejmenší level, no, ne nejmenší, na S1 sfgame.cz, kde máme MT2PM, koukneme se do zbrojírny, zde nemáme nic, v čaroobchodě, všech.
Typical. To jsem ani neviděla, že jsme nešli do toho. No, jednu. To dáme v 9, to bylo to už je. To je rovně stejně, bude zlaté všude. Přepíšeme to. Tak, zkusíme arénu Jak se nám povede Bunker Zkusíme ho. My dostaneme A, teď bojujem. Zde. No, tak logičko se nám nepoštěstila, nevadí. Dominik Jančíka 0, 0, 0. 0, 0, 0. Musí být malej. To mě by zajímalo, jak když má najednou tolik výdrže. No, nechám to být, je mi to jedno. Jinak ještě se omlouvám, že tento díl není ve Full HD, ale v polovičním HD. A to je asi vše. Jinak byl bych rád, kdybyste podpořili nějak mou tvorbu a psali na mé postavy, nejlépe na Pulpise a MD2PR. I že třeba mě nějak podpořili tím, že mám dobrá videa tak, jako to se všem jsem i za kritiku jsem rád. A to je tedy asi vše, takže já se s vámi loučím, děkuji za shlédnutí, těším se na vás zase nějaké další hry jako je Shake Some Fidget, Minecraft nebo Call of Duty 4. Servus!